All Training Cycling Academy. Cykloškola Vojtěcha Berana. Horská kola. Jízda ve skupině je neodmyslitelnou součástí tréninku každého cyklisty. Cyklisté se s ní setkají zejména při skupinovém tréninku v partě nebo nejčastěji při samotném závodě při cyklistickém maratonu. Existují různé způsoby, jak ve skupině jezdit. Cyklista bez zkušeností se silniční cyklistikou je málo kdy zná a proto neumí využít plusů, které skupina při dlouhé výšce dokáže poskytnout. V dnešním díle naší All Training Cycling Academy vás naučíme, jak jezdit ve skupině s ostatními cyklisty. Ve skupině jezdíme buď v takzvané lajně, to je za sebou v jedné řadě, nebo v takzvaných dvojicích, což je vhodné pro výšku po široké cestě volným tempem. Základním pravidlem jízdy ve skupině je pravidelně se střídat a udržovat tak rovnoměrné tempo. Jestliže dají jednotliví jezdci hlavy dohromady a pravidelně se několikrát prostřídají, rychle a za menšího výdeje energie dojedou jednotlivce i malé nespolupracující skupinky před sebou, jež by sami nikdy nedojeli. Ideální vzdálenost pro bezpečnou jízdu ve skupině je necelý půl metr, kdy jezdec zvládne bez problémů zareagovat na náhlé změny, které můžou nastat. Při rychlé reakci je nebezpečné i hned použít brzdu, a proto ve skupině vždy raději lehce povjedeme vedle cyklisty před sebou a vyhneme se tak prudkému brzdění. Měli bychom myslet také na to, že signál se vždy musí nést skupinou od prvního jezdce k poslednímu. Když chce vedoucí cyklista vystřídat, pokyne rukou a plynule couvá podél skupiny k poslednímu jezdci. Ve chvíli, kdy ho mine, zajede zpět do závětří a může si odpočinout. Cyklisti se vždy střídají na přehledném místě. Jízda ve dvojicích je stejná jako jízda v lajně, jen s tím rozdílem, že ve skupině jedou vždy dva jezdci vedle sebe. Cyklista ve vedoucí dvojici pak vybočí na svoji stranu a mezi jezdci vznikne brána, kterou projede další dvojice udávající tempo celé skupiny. K cyklistice neodmyslitelně patří i jízda ve větru. Zde je důležité, aby se cyklisti správně chovali jako domino. Pokud fouká zprava, jede vedoucí cyklista úplně vpravo na okraji cesty či vozovky. Teď již umíte všechno. Naším cílem v technické sérii naší All Training Cycling Academy bylo naučit vás správně jezdit na horském kole. Teď již umíte správně kolo nastavit a nafouknout kolo před výšťkou, sedět a šlapat na něm správně v jakýchkoliv podmínkách, jet efektivně do kopce a rychle z kopce, projet bezpečně rychle zatáčku, balancovat a držet rovnováhu, vypořádat se s jakýmkoliv povrchem, terénem i překážkou v jakémkoliv počasí, či jet ve skupině cyklistů a správně signalizovat dalším jezdcům. Naučili jsme vás i základní technické dovednosti, které využijete při maratonu, a tím se z vás stal komplexní cyklista. Teď víte, že jet vysokým výkonem na kole nezvládnete bez dokonalé techniky a že ani technika nejde bez kondice. Proto jde technika jízdy a kondiční zatížení těla ruku v ruce a měl by ji správně vést zkušený trenér postupnými krůčky. V dalších dílech naší tréninkové série vás naučíme, jak správně zatěžovat tělo a chytře trénovat. Zjistili jste, že si nejste na kole úplně jistí a tyto technické prvky jste nikdy neprocvičovali? Neváhejte a vyrazte s námi na náš MTB Camp školy techniky, kde vás rychle naučíme mít kolo beze strachu plně pod kontrolou na jakémkoliv povrchu, podmínkách i v různých situacích.